Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Poetický příběh o lásce, životě, ale také o smrti. Příběh z vinařské oblasti, kde se mají spojit dvě zemědělská družstva. Nebo komedii o despotickém středoškolském profesorovi. Romance pro křídlovku, Zlatá réva nebo Poslední muž. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.